Dnes jsme šli stanovat bez všech drog a alkoholu zastřízlivá. Já ti ne, vůbec alkohol tu Super, je tady super. Nemůžu na to říct jednu špatnou věc. Nepijeme, nekouříme, nefetujeme, nic špatného. Tak super, Andy, pokračuj. Co řekneš tu stanovačce? Krásná příroda. Pak si zařadit. Musíš. To je všechno, co jsi nám řekla. Mluva držubu! Tak ty to večer koď. Musíš nám něco říct, dělej. Něco k dnešnímu večeru. Nevím co. Dělej něco, cokoliv. Nevím. Tak sešli jsme se u večerního táboráku. Tady na stanovačce na staváku za borem. Trocha pití tu ještě. A jen si nemyslíte, tohle není všechno pití. Tamhle je ještě zbytek pití. Točí se na druhou stranu. Jasný. Tady teta večer pojď, dej na ní záběr. Ta se dneska vůbec nevyjadřuje. Hej, když si budeš otáčet, tak si otáčej trošku pomalejší, víš jak. Teta Rendloid. Teta Rendloid to válí. A Streda Vargois. A teta Rotoic. A každý jsme asi vyjádřili své pocity z dnešního večera.